Torčus, přátelé, vítám vás u reakce na první trailer k filmu Ant-Man and Wasp. Já jsem teprve došel z práce, je hodně pozdě večer, takže buďte rádi, že to vůbec natáčím. Vy jste to už určitě všichni viděli, máte úplně to rozebraný do poslední scény, do posledního píďu, prostě máte to úplně naštudovaný. Já jsem to ještě vůbec neviděl, ani nevím, co tam je, protože jsem to přece chtěl nechat na first feeling reakci. Takže si to pustíme a pak si třeba o tom popovídáme trošku více. Docela se těším, jsem fakt zvědav, co předvedou. Jdu na to. Ne, ne. Ne, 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 bože, co to bylo? Letící pes ve slow motionu s hlavou Hello Kitty, come on, pez. Nice, teď jsem dostal chuť, tyjo, na tady ty bombóny. Fú, to nedostanu z hlavy hodně dlouho. Kde začít? Vypadá to super, vypadá to zábavně, vypadá to nápaditě. Vypadá to, že Peyton Reed se po druhé rozhodl trošku trhnout ze řetězu a že si víc zablbne. Trošku víc mi to připomíná původní koncepty právě Edgara Wrighta. Je to super, protože Ant-Man z jeho schopností on vyžaduje hodně originální akční sekvence. Jde vidět, že tady se fakt nedrželi zkrátka a chtějí předvíst mnohem víc než v tom prvním díle, což je super. Je super i to, že vlastně navazují hned na tu Civil War, že tam přímo jsou ty dozvuky toho, jde vidět, že vlastně se to teda na útěku. Scott to prostě podělal. Je tam ale zajímavý to, že zůstává doma, má to domácí vězení, že vlastně ho nevezmou do toho vězení samotného. Je super i ten vztah s tou dcerou, že tam bude dál budován, protože pokud jste četli nějaký komiksy s Ant-Manem, popřípadě čtete, hlavně teda se Scottem samozřejmě, ne s Hankem, tak i v těch, já nevím, 3 roky nazpět staré sérii komiksové, je to něco, co se v tom Ant-Manovi strašně moc řeší, ten vztah s jeho dcerou je prostě pro toho hrdinu důležitý, tam teda v komiksech už je puberťačka nebo jako teenager. Ale je to strašně dobře, že tady tu rodinnou linku zachovávají, protože to zase tu postavu toho hrdinu odděluje nebo odlišuje od těch jiných hrdinů, který zase mají něco svýho. Už teď v téhle ukázce na to, že to mělo kolem 2 minut, tak nádherně funguje chemie mezi těmi postavami, ať už právě jakoby mezi Wasp a Ant-Manem, ten jejich rozhovor na začátku je strašně super, úplně z toho číší taková ta touha, sexuální touha, vypadá to fakt jako v tomhle ohledu, vypadá to poctivě, líbí se mi to. To stejný ta chemie mezi právě Hankem a Scottem, ty jejich jako popichování, ty vtípky. Musím říct, že mě to velmi baví. Koukal jsem, že Luis tam byl jenom na jednu jedinou scénu, to je trošku škoda, doufám, že tenhle geniální dubovací výpravič se vrátí, protože Michael Peña si to hrozně dával v jedničce. Jsem překvapen, že tam vůbec není Janet, Hanková vlastně manželka, která by se měla ztratit v kvantové říši. Jsem fakt překvapen, že o ní nepadla ani zmínka, ale je to dobře, jinak si to nechává, ať tam jsou nějaký překvápka, vůbec bych to jako asi už nepotřeboval vidět v žádným jiným traileru. Když jsme u té kvantové říše, mám pocit, že tam byl jeden záběr z kvantové říše, nebo minimálně tam byla nějaká ta zmenšená ponorka, nebo loď, nebo co to bylo. To vypadalo zajímavě, ten film by se i z velké části měl odehrávat v kvantové říši, kterou vlastně první díl trochu nakousil.
Takže v tomhle ohledu taky doufám, že to pořádně prozkoumáme, protože to jsou, že jo, to je neomezená možnost, jak vytvořit zase něco nového. Jsem rád, že vlastně, jak už jsem zmínil, Baton se trochu víc vyřádil, protože ty akční scény vypadají fakt daleko nápaditěji a originálněji, živelněji než v té jedničce. Ta jednička mě v tomhle ohledu přišla taková hrozně jako přibržděná, taková hrozně, že jede na jistotu, že se bojí hrozně moc experimentovat. A tady, mimo tu závěrečnou scénu s Mašinkou Tomášem samozřejmě, ale tady teda to vypadá fakt už na první dobrou z těch málo střípečků akčních, velmi nápaditě. Ať už je to slow motion z Wasp a letícím nožem, ať už je to autíčko, který jde pod druhý auto a pak se zvětší, ať už je to právě to finále s letícím pezem a Hello Kitty. V tomhle ohledu super. A nezapomněli to zakomponovat ani do humoru, kdy si prostě Michael Douglas, Hank zmenší celou svou budovu a pak si odveze jako kufřík. To je fakt topovka. Líbí se mi to, fakt se mi to líbí hodně. Já osobně se na to třeba těším daleko víc než na Black Panthera, který v mých očích je prostě furt taková ta velkolepá marvelovská onanie, ale já mám radši prostě takový komornější, usedlejší příběhy a takový, dejme tomu, daleko víc svěžejší díky tomu. Takže jsem dost zvědav. Musím pochválit strašně moc tvůrce, že jako změnili ve dvojce Evangeli Lily, téhle dokonalé herečce, do které jsem se zabouchl už během sledování Lostu, takže jí změnili ty vlasy, které v jednice prostě jim fakt neslušely. Jsem strašně rád, že jí tady nechávají ty normální vlasy, které tahle herečka přímo nosí i v reálném životě. A ten kostým se mi taky líbí. Vím, že spousta lidí na to trochu prskala, protože se jim víc líbil ten kostým, ten koncept na konci v té podtitulce v prvním díle, ale mně se tenhle kostým líbí. Jsem rád, že vůbec jako se odpíchli od úplně původní komiksové Wasp a že nenechali tam tu červenou, kterou já prostě moc nemusím. Takže jsem rád. No uvidíme, Evangeline Lily je prostě sexy jak na kousnutí, už teď se na ní těším, vlastně na ten fondu hlavně skrz ní, jako ostatní postavy jsou úplně ukradený, ne, dělám si srandu, ale těším se na ní, fakt se na ní těším, jsem zvědav, jak využijí právě Giant Man, který tam byl ukázaný, vypadal trochu větší než obvykle, nebo minimálně než v Civil War, takže uvidíme, uvidíme. Ještě tam byl náznak Lawrence Fishburna, pokud se nepletu, který by tady, on nemá hrát záporák, on má hrát toho Briana, ale ten, nejsem si úplně jistý, jestli on je záporák nebo ne, každopádně byl tam na něho jenom jeden záběr, jedna scéna, takže těžko soudit, to je vyloženě taky jako lákadlo, ale měli jsme tam i první záběry Ghosta, záporačky, mám pocit, že Ghost je v komiksu právě kluk nebo chlap, takže je trošku transgender, což je trochu vtipný, ale proč ne? A uvidíme, jsem dost zvědav, lidi, líbí se mi to, fakt jsem překvapený, vypadá to velmi svěže, vypadá to zábavně hlavně, vypadá to prostě jako taková ta poctivá komiksová zábava a to je něco, co já můžu. Jo, říkám, tomuhle prostě dám daleko víc přednost než velkolepému Black Pantherovi, ale uvidíme, uvidíme. Každopádně, hype! Takže mi dejte vědět, co si o téhle ukázce myslíte vy, jak to na vás celý působí, co na to říkáte. Ještě jsem si teď vzpomněl, že tam byl vlastně mraveneček. Což je docela zvláštní, protože Anthony mám pocit skápl. Zajímavé. No, dejte mi vidět, co si myslíte o tom mravenečkovi. Já jsem totiž Antmana viděl naposled v kině, a to už je fakt dávno. Takže těžko říct, ale mám pocit, že Anthony skapal. Co tam sakra dělá další mravenec? Jak to, že ho nahradil? No nic lidi, dejte mi vědět, co si o té ukázce myslíte, jak se těší ta Ant-Mana, jak to na vás působí, jestli to vypadá lahodněji a daleko víc pompézněji a zábavněji než jednička a uvidíme se zase u nějaké další reakce, rozboru, čehokoliv. Mějte se krásně, sledujte ostatní moje videa, protože tu mám toho tunu, sledujte Geek News, pravidelný příval novinek a sledujte úplně všechno. Mějte se a já jdu chrápat. Čus!